Jozi, výborně. Jožo, promiň. Jožo, promiň. Někdo by ti to předím, jo? Pojďme, jestli se nechal od něj držet, jo? On mě drží jako a on mu to píská. To někdo předím, jo? To ten odsud. Pojď se tím přesně. Byla bacha, když to je na křížně na nádej, tak musíš čas tam nejít, jo? Teď se pojď pod něj do svého práce. Hej, křiž! Tam žije pod něj. Podívej, je pozdě tam.
Pojď ho do píče. Pojď ho do píče. To není hrací balon. To není hrací balon. Tady jde, máte balony na hruku, celé. Máme balony. Ale to je jedno, ne? Hrát s dvoma balonama, ty vole. Ještě si vybíraj, vole, tady. Dobře. Hey, Daniel!
Ajo. Prava,
Zadá! Pojďte už, pojďte! Ještě, to skopce nemusíme dát, jo? Vy nikoho nemáte, ani jeden. Záleží!